No a vlastně teďka, když tady sedím a dokoukal jsem videa, co jsem teďka natočil, tak vlastně si říkám, jestli pan Bláha vlastně není ten, kdo v parlamentu vlastně strašně bojuje za to, aby vlastně nebyly v obchodních domech měřiče CO2 a NOx a všech těchto těch svinstev, prostě jako aby hygiena neměla prostě ty data online, jo. Tak jestli zrovna pan Bláha není ten, kdo tam blokuje tenhle ten zákon, si říkám teďka. Jo, jestli není zrovna on ten, který tam vlastně ty provozy vlastně nechce monitorovat a který nechce monitorovat prostě větrání a intenzitu osvětlení a prostě ještě něco tam bylo, sakra. Třeba kvalitu vody, třeba na to jsou taky měřáky dneska už. Jo, tak si právě říkám, jestli zrovna on, pan Bláha v tom parlamentu, není ten, kdo tam prostě blokuje tohleto. A ještě jsem si vzpomněl, že vlastně měly být vlastně všechny chlaďáky, jo, všechny lednice a mražáky, které mají třeba v obchodních domech, jo, nebo v supermarketech, jo, tak v těch měly být taky vlastně online čidla, jo. Dneska máme to 5G, že jo, ten chytrý internet. A jestli mu pan Bláha není zrovna ten, který blokuje jako hlídání těchto těch maloobchodů a velkoobchodů a všech těchto těch obchodů a restaurací a kuchyní a všeho tohohle toho, jestli zrovna není on ten, který to blokuje, tenhle ten zákon, aby hygiena měla online data, aby mohla jako jít a pokutovat. Tak si právě říkám, jestli se tam jako na tom třeba nedohodli s panem Babišem, jestli na tomhle jako nejsou jako na jedné vlně nebo na jedné lodi. Možná podplatili i piráty. Nevím, možná i starosty. Kdo ví, kdo ví, kdo ví, to nikdo nepoví.